Košte mi to. Košte mi to, vole. Normálně plachťák, co je na místě. No, fouká, no, venku. A je to zajímavé. A teďka si nezdáš, že ještě takto? Předtím si nezdáš? No, Otázkou je, jestli ten pilot je ten nervózní, nebo si to užívá. Si to užívá. Fouká a stoupá, že jo? Co to by mělo stoupat? To záleží, no. Co tam má. No, já mám střed 20 kg, ale Už letí. Ale tak jak se nějak divně. si divnej. Tak chceš jít ke staníkovi, tam je lepší obchod.